Takže první bod získává pan Lasička, že jo? Máš ty. Tady to bylo jako sousek. Lehko ordenci. Teď se úplně do lehko ordenci. 2-1. Jeden na 3 zásahy. Třeba to, co taky ty, jestli nepopadneš. Kolik? Ale to je dřevo to. 3-1. Pan Lasička. Na 3 zásahy. Na 3 zásahy, to je lehko ordenci. Hlava přebíjí nohu. Říkal na začátku. 3-1, vyhráváš. Dobrý. Ještě! Tak, poprosím pana Lampíka. No pojď do lehkýho Lampíku. Jo, Lampíku, na tebe koukám. No pojď. A proti němu vlk z malého. Teďka. A nachystá se Václav z Vysokého a Ježek z Obergas. Tak točení, dobrá řepovka. To nejde přijít ze svačky sklenění, nebo točení. Já se neberu karty, co? Tady neberu karty. Čekala jsi víc za ten štít, čo? Co? Čekala jsi víc, nebo? No tak já si bude chtít tomu víc. 3-1 vyhrává pan Lampík. Předtím vyhrál Lampík nějaký. Těžko. Tak, Těžko. teď nastoupí Václav z Vysokého a Ježek z Obergas. vyhrál Lampík. Byli 3. Tam ten dostal medovinu poslední, co tady bylo. Medovinu. A nachystá se Erik Ondruška a loupežník. No tak tam tyhle jsou ještě na tom líp než tam, ty je těžko hodně, jsou ještě Pana Ježka vidím. tyhle jsou ještě na tom relativně Vysokého. ale těžko hodně jsou ještě na tom. Tak tehdy takhle bojovali, že bylo nevím, 30 stupňů tak vlastně. Takže pan Ježek z Obergas má první bod. To budu vydávat 2-0, pan Ježek z Obergas. Ale vydám to všechno, Tři 3-0 Ježek z Obergas. No tam je to vypadá jako Terminátor.
Red Bull. Tak, pan Erik Ondruška, loupežník. A nachystá se Vojta Skravař a Roy z Mrkve. To se myslí ty názvy. Žádný rád z Mrkve neexistuje ani. To je pak dítě, jak by to bylo. Vanula. Byl na břehu. 2-0. Tady byl zásah na bok. 1-2. Tři jedna. Ale já bych možná štít Tak, má. Vojta Skravař a pan Asi pak Roy. bude chtít za image. Nachystá se Filip z Hrádku a Matěj Tomočka. První bod pro pana Matěje. Dva 0 pro pana Matěje. Tři 0 pan Matěj. To vůbec se úplně podívám. Do dalšího kola postupuje pan Vojta Skravař. Nyní nastoupí Filip z Hrádku a Matěj Tomočka. A nachystá se Tonda Flobel a Burlak z Kabátu. Z Kabátu. Ale to není těžko, protože to je spíš těžkou hodinu, jsem není už lehkou hodinu, jsem vzal něco jiného úplně odsud. Je to 1-1. Odhodlaně. Prosím bacha na ten hrot, brdění má klobouk, jo.
Tak je to 2-2, je to vyrovnané.